Tak, dobrý den. Rádi bychom představili příběh rodiny Nesvadbových a pana Stanislava Nesvadby, který tu dnes s námi sedí. A rodina Nesvadbových, kterou můžete vidět na této fotografii, se skládá z 5 členů. První z nich byl Stanislav Nesvadba, který ho vidíte vlevo. Za ním rodičem Pavel a Cilka a před nimi sourozenci Pavel a Jana. Zde vlevo vidíte maturitní foto pana Stanislava Nesvadby a vpravo, jak vypadá v současnosti. Pan Stanislav Nesvadba prožil téměř bezstarostné dětství v Junáku ve Velkých Pavlovicích. To se ovšem změnilo, když jeho otce zatkla STB, který pracoval ve vinařském družstvu Vinopa, taktéž ve Velkých Pavlovicích. Pavel Nesvadba strávil nějaký čas ve vazbě v Hustopečích a právě odtud poslal rodině tento scenzurovaný velikonoční pozdrav. V Brně byl roku 1953 na Bílou sobotu vynesen rozsudek, byl odsouzen na 14 let. Všechny povinnosti, které musel doma zastávat, potom spadly na jeho manželku Cilku. Vyčerpání a únava jsou určitě patrné na téhle fotografii, kterou rodina poslala tatínkovi do Jáchymova, kde si musel svůj trest odpracovat. Další možnost, jak zůstat v kontaktu, byla také povolená návštěva, která však byla umožněna pouze dvěma dospělým osobám. Proto jela Pavlova manželka Cilka a ta cestovala z Velkých Pavlovic, to je ta žlutá cesta, a jeho bratr Josef Nesvadba, který cestoval z tehdejšího Gottwaldova. Společně se potkali v Praze a společně potom zase cestovali do Ostrova nad Ohří, kde se s Pavlem Nesvadbou měli setkat. Ten tou dobou pracoval v Jáchymovském táboře Barbora, což je zároveň nejvýše položený tábor v Jáchymově. O to těžší zde byly podmínky a podepsalo se to i na zdraví Pavla Nesvadby a i proto byl v roce 1955 propuštěn. Nyní bychom vám rádi představili pana Stanislava Nesvadbu v dospělosti. Pracoval v brněnské Frutě v Motřicích. Rád sportoval, mimo jiné skákal padákem a mezi jeho další koníčky patří i genealogie. Například v Sivicích pátral po kořenech své rodiny. Se svou manželkou Dagmar často cestovali. Roku 1969 se jim podařilo navštívit i Paříž. Mají dva syny, Petra a Pavla, a 5 vnoučat. A tím se dostáváme k našemu společnému prosincovému odpoledni, které jsme s panem Stanislavem Nesvadbou strávili, během něhož nám pan Nesvadba předal svůj příběh a napomohl k tomu, aby se na minulost nezapomínalo. A za to bychom mu chtěli velmi poděkovat.